V současné době probíhají i jednání s hráči a týmu o prodloužení stávajících kontraktů. Pane Ščerbane, jak jsou v této době náročná jednání? Jde to nějakým způsobem hráče udržet, oslovit? No tak jsme na tom všechny kluby stejně, takže tu pozici máme vyrovnanou. Většina klubů předpokládá, včetně nás, že ta příští sezona bude velmi náročná, už jenom tím, že 12. března jsme museli zavřít sportoviště, tak jsme přišli o velké finance. Já to v současné době počítám, ale dá se říct, že jsme přišli na příjmové stránce nějaký 2 miliony korun do plusu. Takže to není jednoduchý, nicméně, já říkám, je to pro všechny stejný, musíme se s ním poprat. Takže já hráče oslovuju. Hned vlastně toho 12. března jsem se napřed sešel se zástupci hráčů, ať už s kapitánem nebo s asistentem. Následně jsem se sešel se všema, celou tu situaci jsme probírali. Chápu, že hráčům to nebylo příliš po chuti a že říkali, že za to nemůžou. Na druhou stranu já jsem argumentoval tím, že ale klub za to nemůže taky. Takže došlo k dohodě, za což jsem velmi rád, že jsme se v podstatě dohodli a hráčům v podstatě za měsíc duben krátíme odměny na 50%. Co se týče těch dalších jednání, tak to, co je asi klíčový, jinak si myslím, že není zase takový prostor tady všechno jmenovat, to bychom asi uvedli do nějakého článku, a to, co je klíčový, tak se uzavřely dohody s Tomášem Čachockým, Pepou Skorepou nebo naposledy s hráčem Pekrem. Když Matěj Becker před 2 lety přicházel, tak to vyvolalo takové smíšené reakce. Teď na sociálních sítích to mělo obrovský ohlas, takže je to známka, jestli fanoušci Matěje oblíbili, že i svými výkony je oslovil. Já jsem rád, že se změnil názor, jelikož v Duklách, v barvách Dukly podával vždycky dobrý výkony. Já si pamatuju, že když přicházel, tak někteří fanoušci vyjadřovali nevoli, dokonce jsem se s nima sešel. Já jsem se jim snažil vysvětlit, že pokud byl Matěj nepříjemný soupeř, tak je jenom dobré, když ho dostaneme do našeho klubu. A dá se říct, že jsem se to musel tvrdě obhajovat před ním, ale doufám, že s postupem času vidí, že jsem měl pravdu a že vždycky velmi přemýšlím o tom, koho dovedu do týmu a koho angažujeme. Na jména příchodu si fanoušci budou muset počkat, protože zveřejníme až 1.5. dříve nemůžeme dle přestupního termínu. Pojďme se ještě podívat na jednání s partnery. Máte tam již nějakou zpětnou vazbu na současnou situaci, že by někteří partneři odmítli sponzorovat pro příští ročník? Musím říct, že vnímám samozřejmě situaci partnery. Na druhou stranu jsem moc rád, že do dnešního dne s výma jedné výjimky nikdo nenahlásil nebo respektive se neozval s tím, že by byl v takové situaci, že by skončil se sponzorstvím nebo s partnerstvím v Dukle Jihlava. To mě velmi těší, ale na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že ty dopady teprve přijdou, že v této chvíli vlastně my z nařízení vlády máme zavřené sportoviště, v podstatě zaměstnanci jsou doma na základě překážky v práci, takže my nejdem, nemůžeme ani po těch partnerech jezdit, takže jsme s nimi pouze v telefonickém kontaktu nebo v písemném. Nicméně i tady se snažíme různě pomáhat, takže jsem rozeslal dopis všem partnerům, že pokud mají dojem, že bychom jim mohli nějak pomoci nebo navzájem zprostředkovat, tak aby jsme si v rámci té komunity navzájem pomáhali, takže jsem připravený a v současné době už 3 nabídky tady běžely mezi našimi partnery s tím, jak by si navzájem mohli pomoct nebo jak si nabízí navzájem produkty. Díky moc, ať se daří na tomto poli. Děkuju.